Centrum hasičského hnutí uvádí videozáznam ze slavnostního udělení nejvyššího vyznamenání Sdružení hasičů Čech, Moravy a Slezska medaile Zasloužilý hasič. Do centra hasičského hnutí, které sídlí na zámku v Přibyslavi, přijeli ti nejlepší z nejlepších z celé naší republiky, aby zde byla zhodnocena jejich celoživotní práce pro dobrovolnou požární ochranu. S nimi přijeli i rodinní příslušníci, protože bez jejich pomoci a pochopení by jen těžko mohli dosáhnout takových výsledků, jakých dosáhli. Nejstarším dnes vyznamenaným je 92letý Tomáš Hřešil, který se narodil 13. prosince roku 1919. Členem se stal ve sboru dobrovolných hasičů Novosedly na okrese Břeclav a je posledním žijícím zakládajícím členem Českého hasičského sboru v obci. Do roku 1945 působil v Novosedlech výhradně německý hasičský sbor. Po osvobození v roce 1945 byl hlavním iniciátorem založení Českého hasičského sboru a stal se jeho hospodářem. Tuto funkci vykonával až do roku 1970. Zároveň byl od roku 1960 velitelem sboru. V roce 1985 byl zvolen starostou sboru. Tomáš Hřešil ze sboru dobrovolných hasičů Novosedly na Břeclavsku vychoval řadu velmi dobrých funkcionářů od okresních orgánů až po tehdejší federální výbor Svazu požární ochrany. Pro svůj věk a zdravotní stav funkci starosty na vlastní žádost v roce 1990 ukončil. Byl však zvolen čestným členem výboru. I v současné době rád pomáhá při akcích, které sbor organizuje. Mezi prvními gratulanty byl i vedoucí aktivu zasloužilých hasičů České republiky Josef Netík.